Zdravím všechny. Jelikož jsem nevěděl, co mám léta, tak jsem vytáhl BF-109F2. Chci si ověřit účinnost toho 15 mm kanónku. Ale to, no. Já bych to spíš označil za kulomet, ale prý je to kanón, tak uvidíme. Dal jsem si tam průbojnou munici. Teď nevím přesně, jaký má název vzdalitelé hodnotku průbojná, ale má tam složení samé API. Ještě tam, spousta jich je tam s cermentovým jádrem, takže ještě vyšší průbojnost a měla by prakticky každá zapalovat. Do sedmiček, ani nevím, to tam standardně univerzály, a nebo tam občas dám munici bez trasírek. To nějak neřeším. Jsme na Sicílii, takže jsem si opět nastoupal jako na každé jiné mapě. Někteří naši už jsou po smrti. No a teď se tady vybírám si, já nevím koho. Asi toho Wildcata tamhle spíš. Nic moc. Kdo se rozhlídnou, stále máme ještě Spita, který útočí, tak tam jdu také, ale on má rychlost. To je právě toho Wildcata, anebo to LD, z toho Spitfirea. Ne, ten se někam otočil pryč už. Tak tady si nechám toho Wildcata na mužce. Hoří výborně. Tohle už šlo vedle. Ale tomu snad bude stačit. Hoří krásně. Snad to bude i konečná. A tamhle vidíme ještě Lightninga. Tak vzhůru na něj. Kdyby zapálil, bylo by to taky velmi dobré. Ocasní plochy. A palivová nádrž. No. Nevím. Jej, tam je rudo. 6 kousků. Tak to jdu pryč. Naši to nezahráli nějak extra dobře. Hele, Typhoon. Na toho bych mohl ještě... Na ně bych mohl zaútočit. A támec ten, to bude v koce nahoře, tak tady snad pomůže. Nebo respektive tomu kolegovi tam dole u jezera pomůže. Jo. To by šlo, ani mě netrefil, takže paráda. No, opět si musím nastoupat, tam jsem viděl, že enemáku bylo spousty, ale všichni byli nízko. No, náš tým je opět po smrti. Byli jsme poslední dva. Ten Lightning sebou neprásknul, takže to poškození, kritické poškození výškovky zase nebylo až tak moc kritické. A z nádrží mu palivo taky nejspíš nevyteklo dostatečným množstvím, aby to nestihl dotáhnout na letiště. Tak se tam jdu podívat. Počítám, že ten s tím BFkem tam někde okolo sebe bude mít nějaké enemáky. Tak, už jsem blíž. A vidím tady hned Spitfire. Zdá se, že v okolí nikdo jiný není, tak vzhůru na něj. Máme i dobrý směr, jakoby na moji část mapy. No, ten už si mě všimnul. Ježišmarja, já jsem měl vytažený klapky.
celou dobu. A hnedka je tady další Spitfire. Je, tamhle ta metička. Se na to točí pode mě, ale jsem vysoko, takže bych to ještě mohl stihnout. Krásně. To stihám vybrat. Nad zemí jsem byl dost vysoko, ale zásah ho asi nějak moc extra netrápí. Jej, už jsou tu tři. Tak, takový nějaký mírný stoupací úhel si nastavím, abych zase moc neztratil rychlost. To bude teď důležitý artikel, ta rychlost, abych se tady dokázal tomu Spitfireu vzdálit. Takže se mu uhneme pěkně. On nemá šanci se na mě taky chle otočit. A mezi mu se taky blíží. Tam ten, jej. Tam to nahoře je bot. On mi rozbil mé krásné letadlo. Nastupává si na mě. Ten druhý, ten to vzdal, naštěstí, dobře. Takže to bude jeden na jednoho. Já to otočím blíž k letišti. Přece jen v kukaře je výškovka dost pochrumaná a křídlo a motor se taky schytal, tak kdyby mi vysadil, tak budu moct přistát. Teď si musím udržet hlavně rychlost, aby k tomu Spitfireu po případě stihl opět uletět. Tak, začnu soupat, už jsem dost daleko. No a až budu dostatečně vysoko, tak to nejspíš otočím na čelo a zkusím ho zničit čelně. Že bych ho přestoupal, to ani náhodou, Spitfire 2 stoupá úplně výborně. Takže to nemám šanci. Ale on má náskok v tom stoupání, takže toho nepřestoupám. A s poškozeným strojem už vůbec ne. Zapnul jsem to pozdě zapnout, ale dal jsem ho na čelní průlet, asi na třetí. On mě tady taky trochu zasáhl. Ale nevím, asi neměl munici do kanonu už, v což jsem i doufal. Tak. Tři kousky by tam byly. Přistanu pěkně. Urval jsem si i druhou klapku, schválně, abych měl to přistání stejnoměrný, aby mě to nepřetáčelo k jedné straně. Tak, přistání se vydařilo. Teď už by se nemělo nic stát, co by mi můj stroj nějak ohrozilo. Přezbrojím a půjdu pomoct tamhle kolegovi na BF-ku. Výborně, kolega tam sundal Lightninga. To byl možná ten můj. Poškozený je zapas nějak začátkem té bitvy, to si už nespomínám, jak se ten hráč jmenoval. Tak. Spitfire. No, to není dobré. Je Spitfire 9, tady mnohem lepší. Má rychlost. A co už ten druhý je ještě výš, má výškovou převahu, takže to je velice nepříjemné.
To budu muset učinit takový malý zázrak, abych se tady z toho nějak dostal. Ne, bohužel mi nevletěl do rány, takže mizím, protože Spitfire je mnohem, ale mnohem obratnější než já. A výkonově na tom řekl bych i lépe. Teď se musíme nějak vzájemně pokryt s tím kolegou na BF-ku. No, tak hezky. A škoda, on si ho přiměl včas. Já jsem mohl chtěl přivést víc do rány, že jsem dostal člověk trošku vlevo. Ale jo, trefilo, trefilo, aspoň že to. Tak, a co ten druhý? LD, ten měl Speedfire 2. Bčko. Zkusíme ze spodu. Ne, to bych šel do pádovky a to mě dostal, takže honem rychle nos dolů. Nabrat rychlost. Ale už poměre, už poměre. Tak, prudce změním směr. A minul mě. Výborně. No, kolega musel přistát, že už před časem mi psal, že mám už asi jenom 4 minuty paliva. No. A já se tady budu snažit zabavit tady do toho Spitfirea, než ten náš, nebo než to můj kolega tamhle přistane a přezbrojí. Trochu doufám, že by ho mohli pocukat ty flaky, ale nevypadá, že po něj vstřelili nějak moc intenzivně. Ale zase se u něj nemůžu odpoutat moc, aby ho nechytli nějaké roupy a nešel mi tam zničit toho kolegu na zemi. Tady mám nějaký malý úhel stoupání. Zase už kolegu už na dráze. No. Tak stoupnu trošku víc. Za chvilku budu na kraji mapy. Tak to by bylo dobré nějak. Že on má výhodu výšky. A docela velkou. Jo, rád bych, ale tahám za kratší konec špagátu. Teď mě to otočí a budu tak nějak bych řekl zrovna u něj. Tak se naberu ještě trochu rychlosti, ale ono to nějak nenabírá moc rychlosti. No jo. Přesně před něj. Co dělá? Nechá se taky otočit? Nebo? Ne, bere to na mě. Musím to vzít níž, abych nabral rychlost, ale zase nepřímo ke kolegovi, aby ho nesesmel průletem, takže trošku vlevo. Když nabudu vyšší rychlost, tak se trochu smázne to, že ten Spitfire je obratnější, protože na vyšších rychlostech tu obratnost ztrácí. A teda taky, ale on by mě neměl už dotočit. Pustil mě. Vidím na radaru, že letí pryč. Jo, tamhle kolega. No a můj úkol je teď stáhnout níž. A kolega se tím stoupne kousek vedle a pak na něj zautočí. Až bude mít výhodu výšky. Že bych... Ne, to nepůjde. On je vychcený. Tam se že udělá chybu a začne točit brzo, ale... Hej, tamhle ještě byl fighter. Tak opět nejsem v boji, takže stoupám. Jenže... on po něm jde. Takže onem tam musím mít a... zpět ruši aspoň na mojí výšce. Což je fajn. Poslední, dobré. A teď si zautočí
dolů, tak bych se mohl dostat i nad něj, že? Ne, ne, on je vychcený, stoupá. Jde o toho kolegu? Jo, tamhle. Jde na čelo, nebo co dělá? Hej, ten to zatočil rychle, vůbec netrefil, ale on mě nasolil slušně. Tak, teď by to mělo být na čelo. Tak, to tam munice? Funguje nebo nefunguje? No. Proč jsem ho moc netrefil? A když jsem ho trefil, tak... No, dostal jsem hezky teda. A když jsem ho trefil, tak... nic moc. Hol to chce asi víc zásahu, nebo mu trefit tělo. Musíme víc dálky. Rozptylem. Vyhnu se. Dobrý. Poškození se moc nezvětšilo. On už taky není. Skoro co? Ono... To letadlo rozbité úplně na mraky. Když kopka všetně trochu reaguje, tak... Ale motor odchází, koukám. Už se mi to přehřívá. Pojď. Jo, výborně. Asi na třetí pokus. Byl zapálen. Ale on zastul. No nic, tak kolega tě dorazí. A já už se budu hledět spíš tak jenom přistát. Škoda, netrefil ho. Už to moc dobře nereaguje. No a teď mi jde trošku do rány, že bych... co možná plácne. Neplác. Tak já zkusím, ale no, nevím. Stroj mám hodně rozbitej, tak... Ne, jsem váhy, to už nezvednu. No jasně, to už absolutně nereaguje. Yeah. Jo, ale on je bez motoru. Výborně. Víra. Super. I když jsem měl BR-ko plus 1 opět, tak se dá i dobře uplatnit. Tady si to vypadalo na prohru. Jak nás rychle vyčistili, ale zvládli jsme to tady s kolegou. Výborně. Po třech kouscích, to je nádhera. Škoda, že jsem se tam pak rozbil, ale jsem si nevšiml na tu dálku, že ten typ bez motoru, jinak bych ho nechal být a zůstal bych vysoko ve vzduchu a pak bych se čekal, jak to dopadne a poškal bych prostě na vítězství. Nebo bych sednul, kdyby se mu podařilo odletět. No, bych sednul na letiště. Co to je? Pes. Já myslím, že dobré. Škoda té účinnosti mohla být lepší.